Indoor golf Fomy Hradec Králové se stal dějištěm mistrovství České republiky mládeže na golfových simulátorech. V letošní ročník už je tady hrací přímo pátý. Pokud jde o celkový počet, tak je to už 16. ročník. Hrálo se to po různých městech v celé České republice, ale protože to prostředí tady vyhovuje a trénuje tady poměrně dost mládeže na Hradecku, takže to mistrovství děláme teď tady. Hráči golfu dorazili do východočeské metropole z celého Česka. Celkový počet 27 hráčů byl podle organizátorů uspokojivý. Samotní hráči připustili, že golfové simulátory jim velmi pomáhají, ale přesto raději hrají golf venku. Mě teda víc baví venku hrát, je to takový lepší, když musíme chodit, ale vlastně na tom indoru to je, nevím, jaký tam jsou přesné podmínky a moc se v tom nevyznám. Takže pro mě lepší hrát venku. Dneska teda nic moc, hra nehraju teda nejlíp, ale někdy jako ta rána trošku ulítne, ale dokážu to zachránit. Mistrovství České republiky uspořádal golf klub Hradec Králové ve spolupráci s Českou golfovou federací.